Dobrý den, v tomto krátkém videonávodu bych vám chtěl ukázat, jak si pojmenovat jednotlivé vstupy a výstupy na digitálním mixážním pultu SoundCraft UI24. Mixážní pult mám v základní záložce Mix. Abychom si mohli přejmenovat vstup, je třeba přidržet tlačítko s názvem jednotlivého vstupu, v našem případě kanál číslo 4. Z roletkové nabídky vybereme možnost Rename. Zadáme náš nový název, například Kytara, a klikneme na tlačítko OK. Takto pojmenované vstupy jsou mnohem přehlednější, než je mít označeny pouze čísly. Pojmenovat můžeme i aux výstupy v záložce aux. Opět přidržíme tlačítko s názvem výstupního auxu. Z menu vybereme Rename, zadáme náš nový název, například Kytara, nebo například jméno muzikanta, klikneme na tlačítko OK. Vidíme, že se nám přejmenoval název zde dole, ale i v horní části ovládání pultu. Takto pojmenované výstupy jsou mnohem přehlednější než je defalutní číselné označení. Stejným způsobem lze pojmenovat i efektové jednotky v záložce FX. Existuje i další způsob, jak lze pojmenovat jednotlivé potenciometry. V hlavní nabídce Mix UI vyklikneme tlačítko Input, případně jiné, které by nám svítilo. Tím se dostaneme do všech tahových potenciometrů digitálního pultu. Opět přidržení příslušného názvu kanálu s menu vybereme Rename, napíšeme náš název, zadání potvrdíme tlačítkem OK. Pokud se vám videonávod líbil, budu rád za like, sdílení a odběr tohoto kanálu. Pokud máte dotaz nebo připomínku k digitálnímu mixážnímu pultu, napište to dolů do komentářů. Děkuji vám za pozornost a uslyšíme se u dalšího videonávodu.